tady je Leo. A tady je Toma. Dneska budeme dělat rybníko akvarium. Prostě aquadabra, nevím, tohle je věc, kterou jsme prostě našli v račkárních. Říkáme si, hej, to je cool, protože je to kreativní, je to super a my tohle věcičky rádi vyrábíme. Tohle to jsou random žížalovitý, gelovitý věcičky do vody. Co jsem tak pochopil, tak to je tak, že si uděláte, jako třeba jsou barvy na sklo, tak si takhle z gelovýho nějakého materiálu uděláte tvar a ten pak dáte do vody a on tam jako... Tak to bude super, to bude super. Takže já se tady vezmu nůžtičky. Vem si nůžtičky. Ale teda ono to asi nebude jen tak obyčejná voda, protože... Aha! My budeme něco dělat v míse, my budeme posovat míse. Ale míso tady bude někde, ne? Jsou tady barvičky. Je tady nějaká kouzelná special voda. Která právě stvrdne ty naše. Věcičky. Máme tady formičky různý. A je tam ta misa. Miska. Ráda. Takže krabice děkujeme, ještě nepotřebujeme. Takže Tome. Takže takhle to vypadá. Vložte tři baterky. Máme tam... Takže hnedka první zádrhel. Baterky máme. Baterky máme. Třeba to bude... Noční Paš? Lampička. Co je? Pošledně bych se tady s tím lampíš, ty jo. Co? Už vidím, jak si tam prostě děláš různý... Prostě kluk, on to prostě nechápe. Mhm. Další krok, nalít vodu do... Akvária. Toho, co držíš v ruce. A bobičku prostě, jo. Prostě bobič vodu. Ráda. Tak to vystřihnem jako fanfáru nakonec. Nalít to tak, aby to bylo skoro plný, ale něco nám nech tady do té mističky. Tak to stačí, paráda, jo. Krásný. Tam dej asi tak půlku. Ještě? Musíme to dolit touhletou věcí. Ale nevím, jestli tam musíme dát všechno, protože to tady prostě nepíšou. Jo. Takže vám to dáme takhle dopředu, abyste krásně to viděli. Aha, počkej, vrátíš mi tu vodu, prosím. No. Já jsem to tady podle obrázku pochopila. Sleduj. Nejdřív mám dát toto. Ale aby jsme neskazili, jo? Máme to jenom jedno. Zhruba tolik. A vodu do 2/3. A to je zase tam nejsou risky. Jo, to jsem si ale nedaj to tolik. No, dobrý. Tak půlata. Tam předěsně málo. Paráda. Dobře, tak já trošku přidám. Když jsem měla málo. Dobrý. A to bylo. A co, půjde. Tak, tady máme. Fialovou, žlutou, oranžovou, modrou, růžovou a zelenou. Já chci dělat želvičku. Máme tady takovouhle. No ale já nejdřív tam vysvětli návod. Máme tady je. Koníka. Hvězdici nějakou, chobotnici, a co máš ty, Tome? Hrybičku. Hrybičku. Do medický vody, pak to ručníkem utřeme, pak si to nabarvíme těma barvičkama a pak to necháme 3 minuty v té vodě, ono to tam stvrdne a můžeme si dát do akvárka. To jo, to zní hodně zajímavě. To zní hodně zajímavě, já nemám ručník teda, takže to je jenom bokapu vlastně. Já chci chobotnici. Budu chobotnici, to je jako za mě to. Takže ty nemám to tam vymáchat, jo? Asi to tam vymáchej, já nevím proč, když to pak máme utřít. No, aby se to nelepilo. No prostě sedí se na nějaká vrstva asi, no. Tak. A asi jako můžeme jít na to, jako ručník nemám teda, ale. Tak to prostě okapej. Fuj, to smrdí. Smrdí to hrozně. Fuj, to smrdí. Wow. Takže můžeme to dělat, jak chceme, jo? Jak chceme. To zní jako plán? Hele, nejdřív s tím pořádně zaklepej. Všimla jsem si, že je takový olejovatý. A já budu muset trošku změnit. Tak no, OK. Jedno oko mám větší než to druhý, myslíš, že to bude problém? Červenou, no tak beru růžovou. Tohle se mi líbí, to mě baví, Tome. Fakt? Mm-hmm. Ty pozor, to je absolutně neuvěřitelný. Jakou mám mít? Hele, modrou asi nechci, nebo ono to vlastně ta voda bude v tom dobře vidět, no. Tak já zkusím vzít fialovou na tady ty packy. Já udělám modrý očičko. Takže Tom si vybral chobotnici. Jaký packy jsou? Chapadla, šefe? Dobře, tak chapadla. Na chapadla teda beru zásadně fialovou barvu. Oči jsem zvolil modrý a pusu mám růžovou, protože červenou nemáme. Teda ta žlutá tě docela vychází. Jak si to rozpíš, šefe? Ups. Mám pocit, že ta chobotnice se moc nepovede. Já jsem ready. Můžu to tam prostě dát? Já nevím. Tak já jsem to tam dala. Ty by to tam mělo být 3 minuty, viď? Říkali. Mhm. Tak si mezi tím můžeš udělat něco jiného.
Tak já to tady vystupuju. Tak jo. Je tady mořský koník. Tenhle ten. Něco se tomu děje, nelíbí se mi to. Jak to odpadává? Postupně už mi to vylejzá z té formy. Aha, pozor. Aha. No jako nějak to cca ten tvar drží. Jako jo, ale problém je, že ta barva nebyla zamíchaná a vypadá to mramorovaně. Děláš koníka, tak já jdu na hvězdici, jo? Dobře, dobře. Dáme všechno. Tak co? Vlastně. Už je to hotový. Taková bounce. Ještě bych ji tam nechala, že ten vnitř je prvně. Už je tam 2,20. Dobře si vede. Tak já jsem si myslím, že to vám může ven. Jo, už? Jo. Jako, wow. Jako not great, not terrible. Je to takový jako střední, ukáž. Já se bojím, že když ji zmáčknu, takže mi vyteče. Ale, no, tady takhle chytnu za packu. No nevím, teda moc jako ji nevidíte, ale jde do našeho akvárka. Wow! A je přímo na dně. Co dělá to zapnutí, Tome? No, kde má zapínací nějaký ten? Nevím, ale by rozhodně ještě... Oh my gosh! Tak to je nejvíc cool! Podívej, jaký tam dělá vrtulíny. Jako je to hustý, ale já jsem teďka právě přišel na zjištění, že moje chobotnice jaksi se nepovedla. Je, nedrží packy u sebe? Bohužel. Dobře, chobotnice, jako projekt chobotnice se nejspíš nepoved. Ups. Chobotnici dávám na stranu. Ještě, že máš koníka. Ale mám přesně, ne, tady vytáhnu ty tečky. Projekt mořský koník. Začíná právě teď. A pojď koníku. Ono se to hrozně stahuje, já si myslím, že bychom toho tam měli dát víc, jako až po kraj. Ale ten koník by mohl dopadnout dobře. Takže ta želva tam teďka dělá salta, jo? Jo. Je to salto želva. Já ho chci dostat z té formy. Hele, ten kůň je tak poloviční, bo proti té formě najednou. No, on se strašně smrskne. Ta želva je hustá teda. Tak, koně tam máme. Ty jo, ten koně jako není to vůbec špatný. Jo. Za chvilku to bude, jak vám to ukážu. Tady chobotnice, bohužel to jako... To nedopadlo. To se nepovedlo. Ale co jsme ještě neudělali? Tady, král rybák. Takový, ne? Tak toho zkusíme. Ježiš, tak to je úplně super. Tak už to máš, koně. Jo, já si myslím, že koně je. Takže si čím. Do bodu dávám. Hezký koněnec. A dámy páni, doufám, že to bude dobře vidět. Jak je duhový, tak je super pěkný. Doufám, že to bude dobře vidět. A doufám, že mi zaostří kamera na to teda, jo. Ale tady máme takhle superovýho barevnýho koně. Uvidíme, jak vydrží nápor bublin. Ono, vlastně je to tekutý uvnitř, ale udělala se okolo taková krusta. Plastová, aha, úplně... Jak představte si, když máte z bubble tea takový ty kuličky. Yes. Tak úplně cítíte vevnitř tu tekutinu prostě, hele. No, v té vodě vypadá ještě větší ten kůň, jo? A už si tam hrajou. Už tam saltujou, hele, on dělá normálně ty kotoule. Čekáme na velrybáka a vlastně budeme ready, protože tadyhle už se tvoří hvězdice a ryba. Kdyby to měl zhodnotit, tak se mi to líbí. Teda, tohle líbí se mi, jak to tam prostě lítá, že to je takový interaktivní. Líbí se mi, že můžeš prostě tvořit, je to kreativní. Škoda, že ty formy nejsou nějak, že tam není nějaká forma třeba jako ne úplně daná, co to vlastně je, že nemáš jako nějakou třeba destičku nebo něco. Ale je fakt, že to vlastně... Myslím, že to roztejkalo. Je fakt, že bys to roztejkalo, že to bylo naprd. Ale 6 šablonek je super, 6 barev, taky paráda. Chybí mi červená, ale ta růžová to docela jako zaměňuje, no. Tak hele, paní hvězdice. Paní hvězdice, tak ta je jako jasná, up. A tady máme rybu, ale teda upřímně, Tome. Pokud vaše děti chtějí akvárko a nechcete to krmit, tak tohle je ideál. A ještě si ty rybičky můžou vlastně udělat sami. Jo, a ještě se můžou každý den vyměnit. Hele, mě hrozně zajímá, jak tam budou kapat ty tečky. Tady by měla být ryba, jo, ale berte to tak. Velryba jde in. Že to nevypadá jak ryba. Velryba jde in. Wow, to vypadá krutě. Tak to je hrozný. A kde máš močička? No, oni jsou z druhé strany. Aha. Nebo jako by, měli by být.
Víš, jak to vypadá, jak s nema taková ta ryba, co má to světýlko takhle, no, co tě sežrat. Přesně tak to vypadá, no. A vypadá, kdyby měla na sebe nějaký špionážní oči. Hned vám to ukážem. Hele, mezi tím můžeme to zkusit. Doufám, že ti neodpadne ta hvězdice. No, to je taky doufám. Takže, dámy a páni, takhle to vypadá. Upřímně to vlastně ani jako vůbec nevypadá. Vypadá to docela divně. Takovej úplně postrach. Postrach ulice, šup. Taková růžová nestvůra. Ne, která je tam jede všechny sežrat. Wow. Teda. No tak to jo. Tak prosím, zamotat. Ty kráso. Takový špagety, vidíš to? Ty jo, docela to vypadá dobře teďka, když je toho tam tolik. Takže fanfáru už jste slyšeli na začátku videa. Hle, no, takže tohle je naše domácí akvárko teda. Když se na ní můžete krásně podívat zblízka, jak se mu daří. Aha, nestvůj se nám tam trošku zamotali. A je. Tome, netuším, jestli to byl dobrý nápad, počkej. To je moje příšera. Což rodí? Ne, pozor na oca. Dobrý. Tak jo, tak ještě jednou. Tady se můžete podívat na všechny naše nestvůrky, jak se tam hezky točej a užívaj si to. Jako ty šablony jsou krásný, ale ty finální výsledky jsou trošku horší. Takový jako... Já si myslím, že tam musíme dát fakt až po okraj, úplně jako... Já jsem to mi naplnila úplně. Jo. A ta chobotní teda, ta hvězdice vypadá, že už je, že má nejlepší to spolu teda. No ta už má dost. Tak jo. Mějte se krásně, fanfáru jste slyšeli, ještě vám ji tady jednou pustíme. A to bude všechno. Čágos, belos, amigos. Ahoj.